proč jsi mi řekl Soniku? Víš, tvůj bráška je háklivej na používání pravých jmen v éteru. Cože? Takže... Ty jsi mluvil s Chrisem? Aha. Dal mi tohle, ať vím, kde seš. Pojistil jsi tím můj slib. Jo, na. Příště tam dej varovný štítky. Ne, dobrý. Nech si to. Tak stejně mi sluší víc. Kdybys jen věděl, z který části mýho těla to je. Kdo jste vy? My Maximalové jsme rasa zaměřená na šíření života po celém vesmíru. Díky klíči cestujeme po mladých světech. Obraz se z Nazky, chrám v Tykalu. To jste byli vy, jo? To ne. O to se zasloužila vynalézavost vás lidí. Ale měli jste klíč. Proč jste zůstali? Když Unikron zničil náš svět, dali jsme slib, že budeme zachovávat život za jakoukoliv cenu. A Země byla dobré útočiště.